O tom, jaká je aktuální situace na Břeclavsku, nás dnes odpoledne informoval místostarosta Jakub Matuška. Současný stav je, máme potvrzených 7 nakažených, bohužel, na Břeclavsku, na celém ORP. Co nás dneska čeká, je od 18. hodiny začne platit nařízení vlády, bude zakázáno vycházet vůbec z domu bez ochrany obličeje, ať už rouškou nebo nějakou šátkem nebo nějakou hadrou, prostě bez pokrývky obličeje bude od 6 hodin dneska zakázáno vycházet. Jaká jsou aktuální opatření v MHD? Aktuální opatření v MHD probíhají na standardní dezinfekce, MHD zůstává v provozu, jízdné zdarma v Břeclavi zavedené, teď si nejsou ale to teda úplně jistý, ale není podle mě, nicméně probíhá to takovým stylem, že snažíme se, aby lidi udržovali rozestupy a tak dál. Břeclavská MHD samotná je podle našich nějakých pozorování zatím velmi málo využívaná, lidi spíš využívají individuální dopravu, jezdí autem nebo na kole. Jaký je stav v nemocnici? Poslední informace jsou, že oddělení ARO je v karanténě a další oddělení pravděpodobně bude v karanténě, takže tam my nemocnici na starosti nemáme jako samospráva, takže to jde cestou ministerstva zdravotnictví, respektive kraje, ale ta opatření se tam dělají podle toho, jaké mají aktuální zjištění, takže dneska dorazilo do země nějaké další testovací sady, takže já předpokládám, že budeme mít nové čísla někdy večer. A jak se stavíte k testování? Jak se mají lidi chovat, když třeba pozorují nějaké příznaky a podobně? No tak já bych apeloval na všechny, aby zachovali klid, aby využili ty informační linky, které zřídilo ministerstvo zdravotnictví a hygienická stanice. Pokud na sebe lidi pozorují nějaké příznaky, tak určitě nejdřív využít telefonní linku. V žádném případě prosím všechny, aby nechodili do ordinací lékařů nebo do nemocnic. Jo, nejdřív telefon, změřit si teplotu, probrat to po telefonu s lidma, kteří jsou pro to speciálně určení, a pak až dělat nějaké další kroky. Jak fungují dobrovolníci? Máte jich dost? My spouštíme několik dobrovolnických programů. V podstatě teď máme spuštěné dětské skupiny, kde se dobrovolníci starají o děti příslušníků bezpečnostních sborů a nějakých klíčových zaměstnanců města nebo dalších institucí. Ty požadavky nám rostou, samozřejmě jsme otevření tomu, pracujeme i se zaměstnanci věznice, nemocnice, pro nás je klíčové udržet provoz v domově seniorů teďka, jo, to je zásadní. Od pátku pravděpodobně spustíme nakupování pro důchodce asistované, to znamená lidi starší 70 let budou mít možnost přes infolinku si objednat nějaké základní zboží, které jim bude doručeno. Tam jsme domluveni na spolupráci s Teskem a organizacemi ADRA a Charita. Takže to by mělo se spustit v pátek, od pondělka by to mělo jet v plném režimu. Budeme rozvážet obědy, které jsou ve výdejnách domova důchodců, tak ty budeme rozvážet přímo vlastně do domácností nebo před dveře a šijeme roušky. Já bych hlavně chtěl všem poděkovat, že se do toho zapojili. Město de facto působí teďka jako prostředník, my nakupujeme materiál většinou od místních tady prodejců. Teď vláda zase umožnila, vlastně otevřeli se zpátky galanterie, tak to nám trošku ulehčilo situaci. Lidi šijou dobrovolně, my máme tady u firmy Hodonský objednaných nějakých 3000 zatím roušek. Průběžně nám to dodávají, průběžně to distribuujeme. Zase prioritu mají prostě ti, kteří jsou v prvním sledu, to znamená včera dostali řidiči autobusů, hlavně MHD, dostali pečovatelské služby a technické služby a distribuujeme dál, cokoliv máme, tak hned vlastně distribuujeme mezi lidi. Zeptám se, jak bude fungovat svoz komunálního odpadu, bude to v provozu? Svoz komunálního odpadu je zatím pořád v tom provozu, v jakém byl, takže tam se nic nemění. A zeptám se, kde lidé mohou sehnat aktuální informace z města, a protože se šíří různé fake news, tak aby jsme měli ověřený zdroj? Ano, no tak fámy různé se šíří, podle některých fám už jsme dneska měli být uzavření v karanténě, zatím nejsme. To jsou věci, o kterých nerozhoduje město, ale rozhoduje se to na centrální úrovni mezi hygienou a vládou České republiky. Takže k tomu já nemůžu říct, jestli budeme nebo nebudeme, dozvíme se to všichni zároveň. Co se týče toho, kde čerpat informace, já bych na lidi apeloval, aby pracovali s nějakými normálními zdroji, to znamená veřejnoprávní média ideálně. Samozřejmě to, co je napsané na internetu, nemusí být vždycky pravda. Sledujte, pokud aktuální věci přímo z Břeclavska, tak situaci na Břeclavsku řídí krizový štáb tady v Břeclavi, takže ideální výstup je, sledujte, pokud chcete být aktuálně informovaní, Facebook města Břeclavi.